Tak to je mocný, kámo. Tady máme chudáru tu. Chudáka favorita s těžkým vlakem je kráva. A s dlouhým ještě k tomu. Se to divím, že to utáhne jedna mašina. Tyjo. Ten má s tím fakt co dělat, aby to vůbec utáhl. Už zabírá, tyjo. Tyjo, ten je dlouhý jak týden před výplatou. Tyjo, to musíme ležit a ležit. A to přímo jede ze Silaží z Olomouce, naplněný prasnutý vlak, téměř 1200 tun, si myslím. Slušná hmotnost na jednu mašinu, že to vůbec utáhne, se fakt divím. Tohle určitě jede tranzit. Někam buď přes Břeclav v Rakousku do Maďarska nebo do Německa, do Švýcarska, to nikdo neví. Ale je to fakt mocně plný tonážní vlak. Vede se s tím mašina moc skvěle na to, že je sama bez postrku. Úctíhodná mašina, takzvaný úctíhodný favorit, tak